Přátelé, teď si dejme zajímavou kapitolku z historie, střípek z historie. To se mi podařilo zachytit věc, kterou si vlastně pamatuju už mnoho a mnoho let. Přes 50 let. Týká se to činnosti CIA po druhé světové válce, která zabránili nástupu komunismu v Itálii. No, protože Itálie byla vždycky označována po druhé světové válce za komunismem nakaženou zemi, tedy ze strany toho slavného západu, tedy Spojených států. Tam byla komunistická strana vždycky silná v Itálii a po druhé světové válce to vypadalo, že se dostane k moci a Itálie bude komunistickou zemí. No a to mě zaujalo samozřejmě již kdysi tenkrát jako malého kluka, no protože jsme mohli za toho socíku, nebo za té za vlády, tedy komunistické strany, že jsme mohli tenkrát jezdit do Itálie, kdyby se to povedlo a komunistická strana Itálie zvítězila. Ona tam měla nakročeno na vítězství ve volbách, ale CIA se postarala o to, aby to dopadlo poněkud jinak. Tak si to vezměte. Už tenkrát jsme mohli užívat krásně Jadranu a Ligurského moře a celé té turistické zóny až po Sicílii, no ale nedošlo k tomu, bohužel. No ale ta vzpomínka a ten pamatovák na tu možnost tady zůstal, tedy mě v hlavě po těch mnoho a mnoho let. CIA se dařilo. Měla velmi úspěšné tajné akce v Itálii v roce 1948 a po celá 50. léta tím, že nepouštěla komunisty k moci. Vidíte, jak se to CIA povedlo. No, zákulisně, víte. No jako vždycky, ale to není všechno v tomto videu. CIA byla úspěšná v Iránu v roce 1953 a v Guatemala v roce 1954. Ano, v Iránu, že jo, na žádost Winstona Churchilla sesadila, nebo se postarala CIA o sesazení legálně zvoleného předsedy vlády Mossadeka, který provedl Británii tu špatnou věc, že jim znárodnil jejich investice v Iránu na těžbu ropy. Anglo-Persian Oil Company, nebo tak nějak se to jmenovalo, že jo, a tak tomu nemohli Britové zapomenout, protože pak nebyl v Británii benzín, že bylo prázdno u pump a na to konto také dokonce tenkrát vyvinuli Britové to slavné malé autíčko Morris Mini Cooper, které používal i Mr. Bean, jo, protože nebyl benzín a najednou byla schánka po autech s malinkatou spotřebou, když benzín byl vlastně na příděl. Jo, tak. No a Guatemala, no tak tam podporovala CIA místní partizány, aby svrhli tu legálně zvolenou levicovou vládu, pochopitelně. No ale ještě si to pusme dál. Dařilo se jí v kulturní studené válce, v rádiu Svobodná Evropa a podobných věcech. Je sebevědomá, hodně úspěšná, ale zřejmě až příliš sebevědomá. 15. dubna 1961 vzlétlo 8 B-26 bombardovat letiště v Havaně. O dva dny později byli na Kubě vysazeni exulanti a všechno se začalo hatit. Tolik věcí se pokazilo. Byla to série katastrof. Kubánské síly exulanty převálcovaly a byla to velká veřejná ostuda. CIA předpokládala, že jakmile invaze začne, Kennedy bude muset použít další síly na její podporu, pokud se vše začne hroutit. Kennedy to ale neudělal. Zrušil další letecké údery a pozemní invaze v zátoce Sviní představovala pro z velké části nedotčené kubánské síly snadný úlovek. Bylo to selhání politiky Spojených států, které vedlo k selhání moci Spojených států. Je zřejmé, že Spojené státy měly moc Castra zničit, ale nemohly ignorovat světové mínění a tuto moc využít. No zaplať Bůh, ale tady vidíte možný důvod, proč byl zastřelen John Fitzgerald Kennedy 22. listopadu 1963 v texaském Dallasu. Jo? To, ono se dodnes to nevyjasnilo úplně, kdo ho nechal zastřelit, proč a tak dále. Ale je to jedna z možností, je, že to zase zorganizovala CIA,
jo, kvůli těm kubánským exulantům, kteří byli velmi hlasití a velmi agresivní, že kvůli tomu, že Kennedy rozhodl, že tu Kubu že neodstraní násilím nebo převratem Castra, že jo, tak to mohlo být víc. Podezřelé bylo, že pochopitelně, když přiletěl Kennedy do Texasu ten poslední den svého života, tak tam bylo velmi málo policistů nasazených, že? A prý nechtěli být vidět, aby ty lidé tam mohli až všude blízko, ale byly otevřená okna všech budov, kde projížděl. Samozřejmě Kennedy ostrhl asi špatná, no a tak se to nakonec povedlo. A pochopitelně střelec, údajný Lee Harvey Oswald, byl hned asi druhý den po té vraždě, nebo dva dny po vraždě, byl zastřelen, jo, jedním z těch sekuritáků amerických, údajně jako odveta, nebo to nezvládl psychicky, no ale tak mohli uklidit hlavního podezřelého a hlavního svědka, že jo, který mohl říct, kdo si vlastně tu vraždu Kennedyho objednal. No tak to je kapitolka z historie.